středu! Okamžitě do středu! Dobře, zabij! Ale dělejte! Co? Pojedu s tebou. Co mi dáš? Co mi dáš zase? Co tě je do mýho bordelu? Tak tam se taky, já se tady dám taky brachy. Víle, že kvary. Máme první gol. Teď se. Se mnou tam nebyl. Pavle! 16. jo? Tak jo, do Pavle. Do Gavarda. To taky. Já jdu. Bude tam kačka s tím blbečkem. Jakože bych měl jít s tím dementem. A kam půjdu s tebou? Zabij! Thank you.
běžíme, sakra! Olivere! Pojďte mu pomoct někdo, nebo pomoct!
Kolik, kdo, co? Ne. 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 Get down!
Thank you.